Aç kapı. Baltam. Ani plátkom som to nestihol. Hey yo, Captain Hook. Píčus. Ježiš, dva headshoty má na bejzu. Jeden avk. Jeden. Není avk. Na schodech. Teď ti dám na dlouhý. To je dole. Tam no. To je úplně nějaký bot, ne? To co je tohle kurva, že oni... Ačko. Jo. Tak nic. Chápu. Ty vole. On tam byl na tý mezeře, že jo? Mezi tím autem a
má to budovu. V koutě tam, už tam není. Máš tam K2. Ban. Špás. Volko je base. Na těch schodech tam kempil, no. Tak to Ačko. Opa. Můžeš dát takovýhle bot, chápeš, on ani neví, on prostě jde a celý, vole, jen tak, jako že něco slyší, vole, a... No, musíš, defuje. Defuje, halo. Nedefuje, no tak ne. Aha. Tak to ano. B, jo? Ačko. Mám snipu. No, vidíš. Hup!
Pomoc! Ale... Ačko padlo. Bčko taky. O hodinu později. Ačko kryjte tak, že to nevybíháte, kluci, jo? Zůstaňte prostě na Ačko, já taky to nechápu, co dělali. Prostě kryjete plen. Tak přece nepoběžím od ní pryč, když ho mám kryt, ne? Bendy potom. Běžte tři A, ne, běžte tři Ačko. Si dá TBčko, no. Ty vlasí lekl. I tento skoupa. Dlouhou do p***.
Tyjo, co to je zás do prdele, tej ty... Tak trošku si rozsvítil VHčko, ne, ty vole? Trošku? Piče, já běžel tam proběh minulý kolo na tom Bčku a... Ne, ne, bys to nadlouho. No, šlo na Ačku, dva tam kempej za bednama. Jeden z nás udělá bordel, druhý ho zabije. Tak, tak buď připravený už, jo? Já jdu nahoru. Flash. I get flashed. Me flash. Jestli má hit, ale šel plenty beč. Ty prefire na ně nebudeš vidět, no. Sorry no, já prostě on, já proběh kolem kanclu a dostal jsem hlavu prostě, nevím, nechápu to. Je to sranda, no.
To zase bude... A tohle už jsou moc lovky, vole. Já si vezmu taky snipet. Skurvený Polák. Já do školy nejdu. Já taky ne. Já chodím do práce. No, budu. Já bych zdravil doktorovi. Jo, doktorovi. Ne, jdu na Gindu. Jo, aha. User joined your channel. Budu hrát první kolo se snipou. Nevím, třeba. Jo, to známe. Kdy, co to máš za snipu? Jedna. Tak svin. Get another. Jaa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 a
Má hit. Ani jsem si nevystřelil. Můlu na tohle. Drej, ty vole, co to bylo? Dva zásobníky, jo. Tam, jak míříš, jen věc. Co? Ty pičo. Ty jsi hrál nějaký CSko někde, jo? Hrám. Ty krása. Ale zkus vždycky přestat chvíli střílet, nefajruj to takhle najednou. To pak nejde zaměřit. Zranej armor, tvoje. To je ten armor, no. Ježíš, to jsou armoráci do píči. Hej, my hrajeme s lovkama, vy prostě sedíte na...
To řeknu, ne. Ale jako kde je. Ne, ale najdu skupná chvíli, nebo tak, Windy, pěkně mi to. Pěkně mi to vyžer všechno. Proto jsem šel za tvou, jo. Já. Já jsem úplně marnej. Hello. Let's go. První akorát. My lidi po schodech. Čekaj. Takže nahoře. Vidíte si to někdo? Slušný armorák. Vole, to cvakání, vole, to dva bylo. Ne, tady někomu přesko. Jo.
Dík. Víc štěstí než rozum. Co Shinigami? Tak já ani nekepím. Na to rašu. Taky. No a... Ale je na Bčku. Vytásek, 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 vytásek. Víš co, vytásek.